natáčím. Takže, Taky. nazdar, vítejte u mého prvního videa s Minecraftem a vedle mě tady sedí brácha, který je posraný než já. Tak, ještě jsem tady s Fantomem. Čau. Tak, jdeme na to. Kudy se vydáme. Jsem si to předtím zkoušel a vypnul jsem to hned, když jsem měl první papír. Ježiš, to tam do skříňky. Je na hodnu. Tady něco řeže. Jo, mě ne. Jo. Pak grafiku mám na perfektním, jo? A tady ten papírek není. Kudy mám teď? Slyším nějaký Tak mis. trochu laguje. Se bojím. Haka. Brácha se teďka donesl svačinku. Jo. Tam fakt Ještě nepůjdu. si donesl stručko. Zase ty zvuky. Doufám teda, že začínají mají zvuky, no. Já doufám, že vůbec natáčím. Jo, no ty. Taky fakt. Moje. To tady žádný papírky nejsou. Drži hubu. Jo, počkat, tady jsem už byl. Já jdu Ne, do počkej, nějakého to- baráku. To se mi fakt moc nechce. To není rouda. Si ho nejdřív obejdu, takže dovnitř pak nejdu. Hej, tak počkej, zahrajeme to takhle, že kdo najde buď víc papírků, tak vyhrál, jo? A nesmí umřít. Ne kdo dřív vyhraje, teda ne kdo dřív umře, ale kdo dřív umře, ale s víc papírkama. OK, ale kolik už jí máš? 0. Já taky. Mám jeden. Ty si piče. Ne. Já se do toho baráku bojím jít. No, jako, co myslíš, že já? Bojím. Já půjdu prostě ve tmě, ať tě Jsem to vracet snad do do mě budov. nevidí. Ten snad do mě totiž asi trochu postižený, jak jsem to dělal minule. Jo, ne, to ne. Máš ho Tam tam? je ten tunel. Jo, tak tam jsem. Ještě ne, ale tam ten tunel takový. Já ještě nemám. Fakt někdo dýchá na to. Tak to teda, já si Já se tak prohraju. obejdu. A to v tom tunelu je to teda nejhorší, tam na tebe může vyskočit to takový. Já myslím, že já si prohraju, nemám ať jeden papírek, já už jsem posraný. Papírek! A rychle uteč. Pod mě! Počkej. A už mám druhý papírek. Tak to už asi vyhraješ, já jsem totiž posraný a běhám tady jak... Snad máme konečně baterky, no. Až se mi vybije baterka, tak už... Slenderman! Pomoc! Asi nám spadl Skype. Co je ještě horší? Já se bojím. No nějaký fail. Se bojím ještě víc. Už tady není brácha. Ani kamoš. A už tam viděl Slendera. Ty vole. Já chytnu záchvat, ty vole. Hej? Dobrý, jak se nám to spadlo a jsem posraný, já tady bloudím. Ty nenatáčíš? Hej.
Já nevím, jestli to vůbec natáčím, ale už jsem ho viděl a byl přímo za mnou. A teď jdu radši do neznáma. Co by zbylo kolik papírků? To zase spadlo. Vole, spoj. Bohužel jsem tak posranej. No, mám druhý papírek. Je dobře. Ale jak dlouho ho mám? A je tu tunel. Ale jaký? To nějaký komín nebo roura? Prostě budu tomu říkat roura. Snad je něco uvnitř. Až dostanu třetí papírek, tak už to vypínám. Možná i dřív. Dneska už mě sere, padá. Ty vole, spadlo mi to. Spadlo.